Hudba z Marzu byl celkem, já nevím, celkem dobrý film, povedený film na tu dobu. Myslím, že námět napsal Vratislav Blažek. A byla tam v té době, byly tam skryté takové narážky, takové docela jemné, ale pro diváka dost konzumovatelné, zřetelné narážky na současnost, na současný režim. Já jsem tam hrál ku příkladu takového Šantalu, takového úředníka. Nikdo nevěděl, odkud je, prostě tajemník to byl, nějaký tajemník, který tam vždycky přicházel a buď to zahajoval, měl řeči, měl proslovy, nebo končil, vždycky se tam vetřel, ale absolutně nikdo nevěděl, o to je. A protože to byl tajemník SPKPL, což nikdo nevěděl taky, co to je, SPKPL, jsem se vždycky představoval, jsem tajemník SPKPL. A nikdo nevěděl, prostě, protože to byl orgán, že jo, tak všichni ho poslouchali a tak nakonec se profláknul, že to byl podvodník. Že? Tak to byly takové mírné narážky a bylo to bezvadné filmování, protože tam byla dobrý obsazení, tam byli příjemní kolegové, v té kapele hrál Karel Efa například, Olda Dědek, Pepí Hlinomás, Eman Fiala a hlavně Oldřich Nový, což byl jediný film, kde já jsem spolupracoval, tuším, s Oldřichem Novým. Jsem si toho nesmírně vážil, protože to byl herec mýho srdce. No a samozřejmě Jaroslav Marvan, který vedl tu celou bandu ty hudby z Marzu. A no, myslím, že jako v celku režíroval to pánové Kadar a Klos, což byla záruka toho, takže opravdu to mělo nakonec svou úroveň. Blažek, Kadar, Klos, Marvan, Oldřich Nový. Myslím, že z toho vzniknul slušný film. No, Oldřich Nový byl v první řadě herec, jo. Takže on dovedl zahrát, přestože byl takový opravdu v očích diváku byl bon vivant prvorepublikánský, tak se dovedl zařadit nebo dovedl zahrát i roli tady toho, myslím, že to byl taky funkcionář, tak to výborně hrál, výborně. A nejen tady v tomhletom Hudba z Marzu, ale i v dalších filmech potom v té éře po 45. roce, tak se dovedl přehrát do rolí ne elegánů, ne lvů salonů, ale prostě takových dělných typů.